Jedno z nejdiskutovanějších témat na sociálních sítích je areál Nového Rybníka, proto jsme ho s kamerou navštívili. Dnes se zaměříme na bezpečnost a pravidla v tomto areálu. Hned u vchodu návštěvníky upozorní tato tabule s návštěvním řádem, co se zde smí a nesmí. V celém areálu je zákaz kouření kromě vyhrazených míst, dále donáška a konzumace alkoholu a v neposlední řadě je zákaz vstupu psům. Koupání je tady na vlastní nebezpečí. Podle některých návštěvníků je řád zbytečně přísný a nelogický. V areálu se normálně prodává alkoholické pivo, ale když si návštěvník například přinese láhev vína, je z areálu ostrahou vykázán. Co nám k tomu řekl starosta města? Tak já myslím, že úplně úvodem by bylo dobré říci, že Novák má i odvrácenou tvář. To je ta tvář, která začíná někdy být vidět v těch večerních, podvečerních hodinách, kdy už potom ty maminky s dětmi odejdou, kdy už odejdou ty rodiny a začínají se tam velice často tedy zdržovat lidé, kteří spíš mají zájem o pití alkoholu a o nevázanou zábavu, než o nějaké sportovní vyžití. A principem se bavme, prosím, o sportovním areálu. Takže pokud si někdo stěžuje, že se tam nemůže panáky dát, tak já na to nereflektuji prostě. To je opravdu sportovní areál a tak by to i mělo zůstat. Bohužel v nočních hodinách už se nebavíme jenom o alkoholu, bavíme se o omamných látkách a podobně. Nic platné, že areál je zavřený, zamknutý na petlici, stejně tam přelézají přes plot a pořádají se tam prostě různé seance a při nich dochází velice často k ničení toho, co se tam udělalo. Já nechápu, jak někdo může, když někdo vidí ty řezbářské výtvory, které jsou tam pěkné a tak nějak prostě dokrášlují celý ten areál, jak někoho může napadnout, že si vezme nůž a vyrije do toho sprostý symbol. Mě taková věc se vnitřně dotýká, protože vím, co to stálo námahy, to všechno domluvit a udělat a kolik invence tomu lidé dali, co tam pracují a pak mě to mrzí. Jaký má smysl naházet lavičky do vody, odřezávat tam ty vodní atrakce a pouštět je na vodu, propichovat je a tak dále a tak dále. Těch škod, které se tam děly, to těch bylo neúnosně. My jsme tam původně měli jenom, že tam máme svého správce. Ten nebudil ten respekt, ani nemohl, takže jsme to nahradili najatými pracovníky ostrahy. Ano, může k ním mít někdo prostě výtku. Možná to někomu připadne jako omezování svobody osobní, když jim řekne, aby šli kouřit na vyhrazené místo. Ale kdo má ráno ty kupy vajglů uklízet? Nic proti kuřákům, ale prostě jejich obecný zvyk je takový, že když dokouřím, tak to prostě hodím do trávy nebo to zašlápnu nonšalantně, aniž bych si uvědomoval, že někdo musí přijít a musí ten vajgl zvednout. A takových věcí, drobnějších i větších, těch tam docházelo prostě k obrovskému množství. My jsme snížili ten počet těch incidentů na polovinu oproti tomu začátku, když tam ta ostraha nastoupila. Lidé se na to pomalu zvykají a já si myslím dobře, že nějaká pravidla do budoucna tam budou platit. Protože ti slušní, co se tam chtějí chovat slušně, co chtějí sportovat, tak ti možná ocení to, že tam je někdo, kdo vyžene ty skupinky třeba mládeže, kteří se tam pouští na plný koule rádia a podobně. Já si myslím, že pro ty, co jsou slušní lidé, tak těm se určitě žádné příkoří neděje a ti to mohou jedině ocenit. Na pořádek a klid a bezpečnost tady dohlíží bezpečnostní služba. Jak ty vidíš, je to dobře? Je dobře, že se to tady hlídá, ale mně se nelíbí forma, jak se to hlídá. Přece jenom, když si tady člověk lehne na ručník, na deku a podobně a neustále za vámi jezdí někdo na koloběžce motorové, tak je to takové nepříjemné. Myslím si, že by tyhle ty lidi by se měli trošku jakoby zneviditelnit a hlídat to jiným způsobem. Dále by se mohli třeba i proměnit plavčíky, protože přece se mi zdá, že tady vlastně v areálu schází tahle ta služba ochrana vůči návštěvníkům, ten plavčík. Jak jsme vás již na začátku informovali, koupání v areálu je na vlastní nebezpečí. Přesto si zde můžete půjčit lodičku, šlapadlo či jinou vodní atrakci. Bohužel na bezpečnost vodní hladiny žádný plavčík nedohlíží a tak se musíte ohlídat sami. Proč tomu také nám řekl starosta města? Nevím, jestli v minulosti býval plavčík, je to možné, že býval plavčík. Dneska normy na plavčíky jsou poměrně přísné, to znamená, že pro, dejme tomu, nějakých 300 návštěvníků už by těch plavčíků mělo být 5. Pokud je zajišťována plavčická služba, jo,
To znamená, není možné, tam dáme jednoho a tím budeme a tím něco jakoby deklarovat. Ne, ne, ne. To, když už teda plavčickou službu, tak potom 5 plavčíků. Což je samozřejmě, což by byl samozřejmě veliký jaksi zásah. A ani u placených areálů, tam, kde se platí vstupné, tak nebývá zvykem u této velikosti přírodních koupališť, aby tam ta plavčická služba byla. Byl by to opravdu veliký zásah do rozpočtu sportovních zařízení města a nevím, jak by to utáhli. No neutáhli by to, museli bychom to dotovat zase z jiných pramenů. Jak vidí bezpečnost areálu jeden z návštěvníků? Tak teď je toho plno v poslední době. Stále se tady ten nepříjemný případ. Já jsem to zrovna řešil včera. Ono je to ožehavé téma a já jsem to řešil zrovna včera s mým synem, 14-letým, který chtěl jít sem na Novák. Říkám si, bez dozoru, samozřejmě není, nechci, aby s ním táta chodil za ruku, když chce jít s kámošema se vykoupat. Já jsem to vyřešil tak, že jsem ho poslal na bazén. Tam jsou plavčíci, připadá mi to tam bezpečnější. Celou bezpečnost by mohlo zlepšit zpoplatnění vstupu do areálu. Co si o to myslí starosta města? Ono to s tím velice souvisí totiž, že to zpoplatnění by mohlo odeliminovat určité skupiny obyvatel, které tam jezdí skutečně nebo chodí jenom za účelem popíjení alkoholu a pokřikování a obtěžování ostatních. A to by ten poplatek vyřešil. Ale vlastně je to daň příbramáků za několik jednotlivců. Jo. Principem se mi to nelíbí. Principem se mi to samozřejmě nelíbí. Jinak faktem je, že běžně je spousty areálů, které jsou spoplatněny a díky tomu se mohou rozvíjet. Díky tomu mohou si dovolit potom třeba i ty plavčíky a mohou si prostě dovolit rychlejší rozvoj a další zvelebování a lepší služby. No, museli by se samozřejmě oddělit ti, co si tam jdou maminky s dětmi, každé ráno tam chodí na to hřiště, tak mi to připadne taky takové nevhodné od nich chtít peníze. Jo, čili musel by se nastavit nějaký režim, aby to třeba příbramáci měli levnější, aby to měli levnější nebo bez poplatku maminky, které se třeba zaregistrují, seniori, kteří se zaregistrují na senior kartu a tak dále. Čili nějaký režim by asi vymyslet šlo, ale rozhodně by to mělo být už úkolem toho příštího zastupitelstva a v žádném případě by to nemělo být tak, aby to odradilo prostě běžného návštěvníka od vstupu a aby mu to bránilo si tam i zasportovat a eventuálně relaxovat a podobně. K zpoplatnění vstupu se nám vyjádřil i Zdeněk Havrančík. Za mě vstupné ne. A z jednoduchého důvodu. Pokud dáme vstupné, tak my se omezíme přístup rodinným procházkám, to je s maminkám, s dětma a nízkopříjmovým obyvatelům města Příbram. Také si myslím, že by toto vybírání vstupné bylo velice drahé, poněvadž to musí někdo obsluhovat. A když se podíváme kolem sebe, tak by se to muselo i technicky nějak zamezit, aby se nechodili neplatící. V příští reportáži uvidíte, proč jsou některé stavby na Nováku ve skluzu a kdy budou hotové. Pro Zprávy Příbram Veronika Bonková a Martin Poulíček.